Takže ahoj všichni, jmenuji se Simona. Před 4 lety jsem na SOASu studovala migraci, rozvoj a mobilitu. Byl to magisterský program na rok. Ten rok jsem se tady hrozně moc užila, potkala jsem spoustu hrozně zajímavých a inspirujících lidí, kteří mě opravdu ujistili v tom, že to, co jsem studovala, je důležité a určitě mě obohatili do dalšího života. Takže bych vám ráda studium na SOAS doporučila, protože je to vážně jedinečná škola. A když už slaví těch 100 let, tak bych jim do další stovky popřála opravdu to nejlepší, protože se to pak zaslouží.